Nikola, to si děláš srandu. To nestačí. Vlastně pokud se to naučím, Da Silva tady pořád stále je. A říkal minule, že nám pomůže odlákat jakože odlákat je a udělat velkou mega show, asi nějaký ohňostroj, že něco takového. A že máme vzkázat jeho synovi, že se velice omlouvá za to, že to prostě nezvládnul, nechápu proč. Jo, tady si vyrábí ty svoje bombičky. A řekl bych, že máme i tady. Abyste měli přehled, vy, co jste to neviděli, tak se tady ten tunel vykopali nějaký jakýsi stroje. A tím tunelem nejspíš půjdem. Doufám, že část, ano, část je to, myslím, bůh ví kolikátá, protože to přetáčím. Abych to už konečně dotočil. Ale vám to nepřijde. A některé ty zápisky, útržky prostě jsou anglicky. Jinak to mám v češtině. Jo, tady spal jeho tým a my se vydáme teda. Je to zhruba všechno, co jsem chtěl říct, takže se těšte na to. Nevím, co se tam bude zase odehrávat. Milo, já jsem se vlastně vybetlil, byl tam ten sektoid, ne sektoid. Byl tam ten šmejd prostě jeden velký, pak ukázal se nejspíš čase, budu bojovat i s novým emzákem, který dokáže zhmotnit prostě nějaký ty objekty. Což mám z tohohle strach. O, a tady konečně můžu převybavit. A taky náš jeden rekrut, vlastně Lilo Pivo, kde pak seš? Kuře dne. Tady má zkušenosti. Takže mu je koupíme, přidali jsme mu je minule. Jsem mu je přidal. A že jste to nevěděli, tak vám to ještě ukážu. Repel nearby enemies, knocking them away and disorienting them. Damage is low, but it can keep foes at bay or push them into a trap. Takže přehled bychom měli. Jdeme převybavit jednotku. Ale proč mi to tam nejde? Schopnosti, provokace, silová vlna, nechci. Repel nearby enemies, knocking them away and disorienting them. Damage is low. Dobrý. Na to přijdu až asi někdy jindy. No mělo by to tam být, ale nějak to tam není. Jo. Tvé družstvo má přístup k novému vybavení, aha, proto to tam blikalo do prčic. Pivo dne, co chceš? Co pak ti dáme? A dokonce si můžu změnit i agenty. Já si možná, že vezmu... chloupka. No, nejdřív se podíváme, co máme nového. Dovednosti. Pak je tohleto. Kulatý štít. Nasadí kulatý štít, který chrání všechny uvnitř před nepřátelskou palbou. Agent nyní může nasadit kulatý štít k zajištění bezpečnosti kdekoliv na bitevním poli. OK. Bysme měli. Tak, lékařský batoh máme novej, batoh taktický. Doktorovi ho dávat nebudu. To je blbost. A nebo jo. Ale vezmu si, co bych si tak mohl vzít. Tohle bych si chtěl nechat do háje. Co tam máš za schopnosti? Batoh ostřelovače. No. Vezmem si chlupa. Místo tebe. Připojit k jednotce, tak. Pivo zůstane doma. Já si spíš vezmu toto. Přištívej granát, nemám nic, vidíte jiné, OK. Tak, útočná puška. Ostřelovací puška, ano. To chci. A místo tohohle si vezmu třeba M14.
Rokovince můžu najít. Rozptylový laser, ten je na nic. No, uvidíme, takhle. Jo, a jdem na to. Ne. Weir, the Silva's gonna create a distraction and draw them out. It should clear the way for us to get into the tower. So we'll pick him up after? No, the Silva, he has other plans. Stay together here. Regroup. Ty ves byla na Halloweenu, ne? I'm here now. Ty vole vrče jak normálně dogy. Wow. Jo, já jsem si vzal snajpku a ona se tady teď válí, no tak to je ironie. Co to kurňa je? Vůbec se mi to nelíbí. Vůbec. Do hell. A tamhle se taky něco válí, tak se já jdu podívat semka nejdřív. Abych něco nepřehlédnul. Oh, takže... Vteřina ticha. Dobrý. To byla víc než vteřina. Ale to nechcu. Jo, to můžu prohodit, ale to já nechci. Dobrá. Jinak jsem vám myslím neřekl minule, že to natáčím ve Full HD, ale to už víte, jenom na 30 snímků. No, teď se to laglo, nevím z jakého důvodu. O! Oh! Ne, ne, ne. Nechci. Nechci. Do čeho tady budu střílet? Lol. Už se to uklidnilo. Tell me you're seeing this, doctor. We are, Carter. The power necessary for that sort of terraforming. No, terraformace, ano. We can't take them on directly. For now we stay focused on getting that transponder and striking back. Then they'll pay. Wow, ty kráso. Víte, co mi to připomíná? Jeden film, který jsem viděl, tam taky prostě přistáli a dělali terraformaci. Jenže tam plnili plynem a tady to taky vlastně plnějí plynem. Jakýmsi. Dobře lidi, tak to chvíli vydržte, on se to určitě srovná, já nevím proč to je. Samo mě to osobně štve. Fakt za to já nemůžu. Looks like New Mexico's got its own skyscrapers now. Jo. Vážně. Yeah, to je jak Made in Black. Vaše, vy jste se hledali, až jste se našli, co? Počkej, já zkusím si vzít jinou zbraň, ale teda... To je divné. Tak divný. Jo. Stačilo jenom tohleto k sakru. A já mám jít tam, že? Kde to je? 36 metrů, tam tudy. A já jsem si vzal tu brokovnicu, nebo co to? Je tady už někdo velice maximálně odpočívá. A mohl bych si vzít devítku. Sorry. Tak ještě jednou, tak hezky pomalu. A přelouskejte si to přes Google. Ten bych vám vlastně mohl pustit, počkejte, moment, ať se zasmějete. Kde pak seš? Hned to bude. Kde pak je pan Google? Tady, jo. Ne, to není ono. Moment, menší chyba. Tak. Z češtiny do angličtiny. A teď poslouchejte dobře. Já řeknu třeba... Včera jsem šel domů. Včera jsem šel domů. Ty vole, neštvi mě. No a dneska to funguje, já to nechápu. Vážně. No, tak nakonec mě vytrolí i překladač, to je dobrý. OK. Tak nic. Tak někdy jindy.
Momento. Jo. Jo, ale to postřílí. A... Hele. Další blueplin. Brooklyn. Co jsme to dostali? Výrazně zvyšuje poškození nepřátelských štítů. Joj. To chci. Asi se vrátím ještě na ten začátek, abych si to tam mohl dát. Tyhle, co to je za bednu? Jo, to by mělo jít. Vaši, pojďte za mnou. Někoho s tím vybavím a uvidíme. Ono to nepůjde, že ne? No, tak dobrý. Tak někdy jindy. Krindy, pindy. No, zelený park, nebo co? Jo. Tudy ne, jo. Tak schválně. Nekecej, doktore. Kuřivo. Kuřivo dne. Jo, máš být potichu a ty po něm řveš. Co si neudělám sám? To nemám. Tak. Jedem. No jo. Počkej. Tak. Není. Dobrý. Kapučo. Ty vole, to si děláš srandu. Já tě teď nezdvihnu, chápeš? A tak to konečně vyzkouším. Ne. Blob out. Keep the pressure on him. To mu to nestačí. Save my life. Já ho skoro nevidím, ale dobrý. Tak lehni! To víš, že jo? Počkej. Lifting! Ty vole, co to z něj lítá, fuj, to je humus. Vypadalo jak chobotnice. Tak, mazej dolů a domů se vrátí. No tak zalez, on se občas někdy jakože odkryje a to mě docela štve. No, počkej, komu by se to... Carter, já potřebuji stimulanty. Jeho cen. A... Ty nás zbraň chvíli. Tak, já vím, že se tady kempí docela, ale to jinak asi nejde. No, ono by to šlo samozřejmě. Jo, jsem v pořádku. Tak, dobrý. Někdo další? Vylez. No, rychle hejla. Healing engaged. Ještě vám trošku pomůžu, co vy na to? Tohle... Jo, už tě jdu zase zdvihnout. Tyhle, co tam děláš, jak se tam mám dostat? Jsi fakt vybral. Nováčku. No, už tě je, abys nepoděkoval, že jo. Tak. Je tam ještě něco? Jo. Je tam. Hoši. Vy. Pojdete tam. Co to je? Mina. To je mi k ničemu. A já po nich půjdu taky. Tak. Jo, vlastně, když mu se to dá přelíst, že jo. Ne, tady to nejde. Děláš prdel. Málo munice, jo. To, viděli jste to? Tam sklouznul jak Forrest Gump. On me! On the CO!
Ty kráso. Jo, kde je? Počkej, já mám taky snajpku, ne? Jo, mám. Krejte mě. Já jsem sniper. No, teď jsem si odmířil. Už je hotovej. Aspoň. To vypadá, že je živej. No tak, to fakt naštve. Vědět, kde pak se nachází, co? Je tamhle někde je. Jo, ale nevidím. Padej dolů. Tam. Už půjde. Nelez mi do rány. Proč házej granáty jenom po mně? Si přeběhnu zase, ať jsem blíže. No to jsem nechtěl vyhodit, pojď. Já ho nevidím, jsem slepý asi. Tak dobrý, to by šlo, ne? Reloading, jaj, nemám náboje, to je akorát paraplíčko. Tohle do toho to není. Jsou tady někdy náboje do snajpky? Ne. Magnetický klip. Do prčice. Dobrá, no, tak snajpka půjde pryč, no. Prej mám plno. Ale už. No, tak si vezmeme tu devítku, co se dá dělat, medvídku. Nakonec tady budou náboje do toho a já budu se muset zase vrátit. Tak. Brokovnice, ne. A granát taky mám, jo. Špatný typ zbraně, no to říkám. Mina, jejich vina, já si jdu zkusit zase doběhnout pro tu. Vodohnis. Trochu omojem se. Bude tu snajpu. Ale nelep se pořád, nebuď tak akční. Ne. Sorry, já se to budu plít, pořád nechci. No jasně. A nějaké další tu není. Možná tohle? Ne. Je škoda, že se to nedá sebrat jakože celkem. Tak pojďte. Let's stay together here. Jdeme do pekla. O, že by něco... Na, novýho. Ne. Počkat. Yes! 3 destrukční raketomet, ty vole, bych řekl. A najde svůj cíl, nebo najde svůj cíl, OK. Ale zase do toho nemám náboje. Ještě běhat tam a zpátky, já se za to omlouvám, ale... Tak, už mám 3. Nechci to vyměnit. A tady je, myslím, další, že jo. 6? Jenom? Dobrá. Pak to utluču kamenem. Come on back, gentlemen. Regrouping. Ne, on s tím ani moc nevěží, běží jak holčička. No tak to mě poštvi. A prej mám maximum, já bych tam nadspal dvakrát tolik. We must be getting close to their perimeter. Hope the Silva's ready. No to uvidíme, jestli Da Silva je připravený nebo ne. Wow. Da Silva, we're getting close to their main defenses. In position. Get their attention. I'll
I'll take care of the rest. Jo, jasně. Dobrá, tak bereme snipu. Lup. A... To nic, to je jenom větříček, kámo. Otoď se, otoď se, otoď se. Všechno je v naprostém pořádku. Tak, tohle jsem to říkal, že jo. Tak. Tak. YouTube, Nico. YouTube, ano. YouTube money. Žádný z toho nemám. Ježišmarja, co to kurňa? Da Silva. He did it. Oh. That's our opening. To je šance. Ano, well, já vím. It worked. Patrols are leaving the tower entrance and air defense is down as well. Mám vyčistit přistávající plochu, okej. Okay. A tam se dostanu, jo. Kamera. Kamera, co kecám. Já jsem je mohl naskenovat, tyhle, já jsem úplně na to lidi zapomněl. Když to podržím. No, skenuj. Laserová pistole jenom. Aha. Jasně. SMGčko, no, dobrý. Tak pokračujeme teda. Říkal jsem, pokračujeme, hoši. Ty kráso. To je humus. Teď byl lak. Možná, že mají trošku blbě optimalizovanou hru, ale to je u všech v dnešní době. O. Co to takhle jako ksakruje? To je... Fuj, to smrdí. Aj, doha je... Dobrá. Ty kráso! To jsem nechtěl. Ej, Jochu! Nebo vyndej, ne? No tak to ještě... Tak to si beru, tohle. Ne? Špatně. Tak. Teď je to správně. Já vím, že je blbost to tady nechávat, že to budu teď za chvíli určitě potřebovat. Tohle je brokovnice. Tak to jsem si moc dobře neudělal. Že mám jít tudy? No jasně. To si radši vezmu tohle. Tak. Hoši, a jdeme na to. Tady bude odpor určitě. Ne, tak nic. Pima County Evacuation. Evakuační autobus. Ty kráso, oni je bijou. Až je. Tak uvidíme, co to umí, ne? Lifting him. That one. Enemies engage. Ještě jak to take it out. Target confirmed. Got their attention. And let's finish them off. Jo, dobře o to žere. Dobře, dobře, kámo. A vím, že snajpka není dobrý. Aha, dobře jim to tam nakládá, hej. Fajn. Sakra. Pojď, pojď, pojď. Tak už to naláduj. Ha, dobrá zaměstnávačka. Jo, to se mi líbí. Ale změna cíle. A ty si hlídej. Třeba tohle. Já si zkusím najít. Jak se tím zdrhaj, prostě... To nemá chybu. Ne, ne. Já jsem slepej. Hoši, máte všecko? Počkej, teď by se hodila ta mina, ne?
Kam až to stačí? Wow. Pojďte. Mind that area. Mind, deploy. Ne. Schovej se, ty. Ocas. Dobře. Já bych se taky scho... Ne, ne. Zas tenhle mám rt. Sektoj, ty vole. Sektopojď, já jsem o něm mluvil. A já jsem si ho přivolal. Sakra. Ty kráso. Hoši, já bych se rád stáhnul. Počkat, ale... Je panika, panika. Vyprčit. Focus on that target. Take a name. Já musím střílet do toho skla nebo kam, já už nevím. Ne, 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 ne. Pojď, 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 pojď. Ne, ne, skrej se. Kurňa. These ones have armor. Keep the pressure on them. Lifting. Tebe zbrzdíme. Tebe použijeme. That's your target. Got it. Já nemám nic prostě. Pojď, naláduj to a pojď do něj. Oj. Stahujem se, Felas. Felas. Utíkáme z boje. Come on. Sem nepůjdou. A beru si tohle. Aspoň. Počkat, půjde to zpátky. Já vím, že potřebuješ medika. Počkej, tak tě vyhýluje ten druhej, ne? A nekecej, oni sem fakt jakože jdou. We need a boost. Já je snad tu tluču. Ne, ne. Tohle vydrží celý týden. Ano, jsem v pořádku, v naprostém pořádku. Ještě se k to jde. No již, to není moc dobrý, ale... Jo, nemůžeš ho tam jít zachránit. Jo. Já musím přežít. Dělej. Tak tohle, ty vole, dokud nesundám toho sektoida, tak se pěkně jakože, babička, vínečka. Jaj, co jsem to tam? Attack! Confirm! Take it out! Firing on your target! No moc mu to nežere, že jo? To mě. No, tak to ani hochu ne. Na to zapomeň. Nemám munici. Dobře. Jedna brokovnice, druhé. A takže tě vyzdvihnem. To už skoro bude. A ty si vem tady toho. That's your target. Taking aim. A já vás vyhýluju, okej, okay. A jdu si troufnout do toho. No. Kapuč, vole. Tak. Ještě 12 nábojů. Tohle je hardcore. Trošku. Dobrá. Možná, že to dám. Kde je ten sektoid? Ty, on se totiž healuje, myslím. Nice! Tak to bylo jen tak, řekl bych. No tu brokovnici. Jo, brokovnice došla. Ne. Si děláš prdel. Takže sejdeme se s Vernem ještě v tomto díle.
Uf, to bylo teda. Útočná puška. No. Vypadalo to, že fakt jakože skápnem. Jo, tady je ten granátomet. No tak. Aha. To moc dobrý není. 21 nábojů vybráno. Já už jsem z toho vyblblej úplně. Teďka. Počkej, oni přistáli tady. Jo. Takže... tudy. Ještě to tady bliká, ne? Kdybych to náhodou neviděl. Co? Oh, chicken win. Tak. Dneska bych řekl, že se asi k tomu toweru nedostanem k ty věži. Je tady nějaký záznam, či co? Někde? O, tady něco je. Whitelist. Takže čeká se na Colt Alice Edham Robert Collins. Čekací listina. Tady nic není. No, z předsíně jsme se dostali do kuchyně. Tady je coka. Jo. Bohužel já bych rád si to taky přečet. Ale, jak vidíte, nevím, něco se stalo s češtinou. Počkej, tenhle kód nemám, ne? O, oh, tohle je moje oblíbená zbraň v PUBG. To je fakt hustá. Dívejte. A přesně má ten zvuk. Takhle normálně ustřílím frajera, tyhle. Ale nechám si ji tady. A mám. Bombony nepotřebujeme. OK. Kde pak máme waypoint? Jo. To se mohl jít tudy, no. Dostaneš ránu. This way. Tudy. This way. Jako kdyby stál tady u mě. This way. My God. Look at them. Počkej, já tam ještě doběhnu, co se mám podívat. Jo, takhle. Oni je používají. Jako paliva? Thank you, William. I'm keen to see what's inside. Já jsem nadšený, že mohu vědět, co je to. Ty víš, že. Takže tohle je poslední rozhovor a pak bude konec. Ne, jakože konec, ale konec tohohle dílu. A děkuju, že jste se vlastně dívali, takže dejte sub a like a všechno, milí diváci. Doc, this trip had better pay off. The research discoveries alone will be of tremendous scientific advantage. Screw your research. We've lost good men trying to get into this tower. If we don't find a way to hit them back hard, then I'm holding you personally responsible. I'm sorry, Agent Carter. I didn't mean to... Don't give me an apology. Just make sure this is all worth it. I promise. This will give us our chance to strike back for all the friends we've lost. Am I gonna have to babysit you in there? I'll have you know I fought in the Pacific. I was with the 9th at the liberation of Borneo. I know my way around a long arm. Good to know. Still, stay behind me. You're here for support, not combat. And that's what I intend to do. Vím, jak ovládat pušku. Tak dobře. Ještě budu trošku komentovat, než bude úplně. Než jakože dokecám s Vernem. What can we expect inside the tower? The tower is fully controlled by Mosaic. But I think I can interface with it. More like communication, really. How can I put it? Mosaic will talk to whoever will listen. You talk about it like it's a living thing. In a way it is. It isn't sentient, but it has an extremely complicated artificial intelligence that links its behavior to the intentions of whoever sends the proper commands to the network. Intelligence?
It can think? Within the limits of its programming, yes. Mosaic is simply a machine, but one of amazing, fascinating complexity. Aha, takže to máme něco jako O2, Vodafone, T-Mobile, pak ještě Matrix, co by tam mohlo být ještě dalšího, kousek síra, a dejme tomu, já nevím, jestli máte rádi Nivu, spletitá prostě to síť, jo. Pak ještě Emmental, aby tam mohly být nataženy ty optické kabely, nebo či co. Tak, co bychom měli očekávat? No guarantees, but after studying Mosaic, I believe I can tap into it. Perhaps even gain control of some of its systems. If you're wrong, this is going to be a short trip. If I'm wrong, then I've wasted nearly a decade of research. And the sleepwalkers? No idea. Forced labor, perhaps? Re-education? The possibilities are unpleasant. Great. No, takže vlastně pokud se to naučíme a dostaneme se do nějaký ty fáze, jako v té hře, tak budeme ovládat i částečně jejich síť, ty mozaiky. A tamhle vzadu můžete vidět, jak tam výjíždějí a zajíždějí ty spíci, jak jim říkají. A taky je snaží se převychovat. Takže tohle by bylo fakt všechno. Děkuji, že jste se fakt ještě jednou budu říkat, že jste se podívali až do konce. Pokud chcete, dejte odběr, like, komentář, palec nahoru, dolů. Je to v podstatě úplně to stejný, stejně mě to těší. I kdyby tam bylo 100 palců třeba do boku. Tak a těšte se na další díl. Čauky. We need to get a transponder and get out. You're positive you know where to find it? We know that Mosaic relays its communications through a VEN gate within this tower. According to the infiltrator, we should be able to recover a transponder from one of the ships inside. Assuming he didn't lie. Once I find a terminal, I can bring down the defenses long enough for you to find the gate and capture a transponder. If I've correctly mapped the Mosaic protocols, that is. You don't sound very sure of yourself, Doc. No science is exact, Carter. Well then, let's go. Come on, William.